V muzeu města Ústí nad Labem byla v březnu k vidění výstava unikátní kopie největší rukopisné knihy světa, Codexu Gigas, čili takzvané Ďáblovy Bible. Jejími autory jsou umělečtí knihaři Jiří Fogl a Pavlína Rambová ze Žamberka. Rozměrnou maketu se jim podařilo vyrobit během pouhých 6 týdnů. Ruční vazbu zdobenou tradiční knihařskou technikou mohli návštěvníci obdivovat díky zrcadlu umístěnému ve vitríně. Codex Gigas je největší rukopisná kniha světa. Byla pravděpodobně napsána počátkem 13. století v podlažickém klášteře v Podlažicích u Chrudimi. Bývá označována latinsko-řecky jako Codex Gigas, čili v překladu obrovská kniha, nebo podle výjimečného vyobrazení ďábla také jako Ďáblova Bible. Záměrem autora bylo shrnout veškeré vědění do jediného díla, vytvořit jakousi knihovnu v jediné knize. Kopie vznikala podle internetového zpracování knihy na švédských stránkách. Do Švédska se totiž kniha dostala na konci 30leté války jako kořist z pokladů císaře Rudolfa II. I přes opakované snahy se nikdy nepodařilo získat rukopis zpět. Autoři na vytvoření makety nepoužívali pergamen, protože jinak by vyšla jedna ručně psaná stránka na 250 000 korun. Za to však má úplně stejné rozměry jako originál, tedy tloušku 22 cm a rovněž stejně váží 80 kg. Na přebal byly použity 2 kusy kravské kůže. O náročné, ale velmi zajímavé práci na kopii rukopisu vyprávil v muzeu 29. března jeden z autorů, Jiří Fogl, který sám poprvé uviděl originál ve Švédsku až po dokončení kopie. Maketa má veliký ohlas a procestovala již většinu republiky.